Naším národním strojem je lípa a ve státním znaku je dvouocasý lev. Matka, pes dokáže čichem rozlišit, zda byla do vany plné vody, zda žička jsou. Pětka. Přímo uprostřed naší země je kovové jádro ze železa a nikoli jehož vnitřní teplota je 9000 stupňů Celsia. Kde je tam ta zase a u vás? Nejdelší hr, žijící u nás, je úsek takového, že je 2 metry. Karolina. Co on je jediný savec, který nedokáže skákat? Dokáže čichem rozlišit, zda byla do vany plné vody přidána žička soli. Jo. Pes dokáže čichem rozlišit, zda ve vaně plné vody. Naším národním stromem je lípa a ve státním znaku je dvou ocasí lev. Číslo? 17. Dobře. 17. Naším národním stromem je lípa. Babi, ten pes tu ztratil. A proč to nenaučil na poprvé teda? Jenom tuším a doufám, že tuším správně. Chráněná, je to osmiška? Jo. Co se ptáš, jo? Chráněná krajina oblast Beskyde je svou velikostí největší České republice. Jo? Ne. Tušil jsem. Kdo tuhle hru vymýšlel? Ani. Ne. Já jsem byl v řadě. A potom jsem já. Dobře. Ježe v západní a ježe v východní. Tak toho vyskyla, že pak to je to dlaba, víc do toho. Jirka tady nebyla jedna, Jindra tady nebyla jedna. To prohodil. Zkusíš to ještě jednou? Pojď, zkus to ještě jednou. Jirka tady máte jednou. To píš jenom tady a zkus. Počkej, tady tam mám. Kolikář jsi? No, tak. Já už jsem to měla. Ty jsi chtěla čtyřka, to je ten sám. Tak pojď na ty jašku. V České republice žijí dva druhy ješky. Ale dotlačili jsme ji Více než. Já jsem ti něco řekla. Ne, ta skladba je jinak. Musíš znovu. Já. Ne. Já mám nejvíc. No, ale musíš si teď znovu přečíst. Nejdelší had, jak u nás, nejdelší had žijící u nás je užovka strojka, dosahující až 2 metry. Dobrý, ano, přesně. Ano. Co je? Co je?
Co je to? V České republice žijí dva druhy ježků. Ježek východní a ježek západní. Další! Trojka. Pavučina patří k nejodolnějším materiálům na světě. Je pětkrát silnější než ocel a o 30% pružnější než mělon. Ne všechno zvířata vidí jako my. Například včela nepozná červenou barvu. A zase a zase sova nepozná, tedy pozná jako jediný tak modrou barvu. Není přesnou. Sedmý. Super. Hvězdy upadají na dědění na 9 měsíců, takže více než 3 čtvrtinu života prostí. Říká se, že to dá. 25, 24, 23, ticho ty. 22, 21. Jo, Největší hora Beskydy Lysá hora s nadmořskou výškou 1323 metrů nad mořem. Já můžem. Největším vrcholem Beskydy Lysá hora s nadmořskou výškou 1323 metrů nad mořem. 20. Ne všechno zvířata vidí jako my. Například včela nerozezná červenou barvu. Nic. A no to zase mám špatný. Vedle tebe je pes. No jo, ale tohle. Jedna, konec. Jedna! Zase, jako jediný, tak rozeznám modrou barvu. Tak to mám.